Pokud mluvíme o stylu tektonik, mluvíme hlavně o tomto tanci. Musíme si ale připomenout, že lidi tak tančili už před rokem 2000. Nebyli tak sehraní, tak sladění, ale už to existovalo. Styl elektro znamená, že jste tak trochu v tranzu. Necháte se unášet rytmem. Nenajdete tam ladné pohyby jako v jiných stylech, třeba v hip-hopu. Ale tektonik do sebe vstřebal více tanečních stylů. Je to tak trochu jako mléčný koktejl. Z rapu, funku i R&B. Možná, že nakonec budou tančit i balet. Balet v tomhle stylu. To by byl od vás. Ve stylu a tanci elektro jsou přátelské bitvy, prostě battles. Jsou převzaté z hip-hopu. V hip-hopu často pořádali battles. Šlo o to ukázat, kdo je nápaditější tanečník. V klubech nebo i třeba na ulici se vytvořil kruh a ti uvnitř se vzájemně snažili trumfnout, až zesměšnit. Někdy jemně, jindy docela drsně. Mohlo to skončit i potyčkou. Tyhle souboje přebral i fenomén tektonik, styl elektro. Koukej, sekne mě to víc než tobě, tančím líp než ty, mrkej na drát. V hip-hopu jde ale o celou skupinu, jednotlivec existuje až ve skupině. Ve stylu elektro je naopak vyhraněný individualismus, dohnaný až do extrému. Skupina je tam proto, aby aplaudovala, hodnotila, jo, seš dobrý, dokázal jsi to. Podstatný rozdíl je, že hip-hop měl skutečný sociální a politický podtext. Upozorňoval na ghetta, poukazoval na policejní represe, na represe bělochů proti černochům. Mezi lidmi, tančícími elektro, najdete všechny. Černé, bílé, žluté. Všech možných vyznání. Mají společný cíl. Bavit se.